pojďte a běžíme, jo? Ne, to nemluví jako. Radši nebudu vůbec spát. Niky, ty jsi kde? Já někam. Můžem. Ano. Schválně ty vlastně. Jo, jenom ale ještě mám počkat, ať tam k tomu tohle samostatně, tady nebudu zrovna. Jo, tady to myslím, tady jak jsem papír. Dobrý. Poradte si, když tak si, než začnete radit, vy co sedíte u sebe, tak v dvojice, tak si... Tak tam můžete a můj to je vlastně nic. No, může. Hezky. Bezvadný. Hezky, ale hezky. No tak, to bylo úplně. Dobrý. Už tam skoro jsem, už tak otáhne na druhou stranu. Máme koru. Máme koru. Máte koru. Fajn, dobrý. Pojďme teda co se jakoby děje pod ním, co mu jakou trasu nakreslí na knihy, tak tyhle ty rozhodnutí už máme neziskovka v tom, že neziskovka, když bude na konci roku plus 50 000, tak nemůže říct, vedoucí, jestli byl hodný, vedoucí, že se hodnou radost, že na to přišli. Máme obrovskou, že je to jakoby dobrý i v situaci, kdy vlastně to nedělají třeba úplně dobře, dělají ten program složitě, to vůbec nevadí, naopak proti soudu obvinění, tedy ti, kteří už dostali obžalobu, a protože tito při obvinění spáchali dosti závažný trestný čin, takže tak jim je ustanoven obhájce. Protože se vzájemně usvědčují. Tak, a ještě jste našli tyhle, říkáte? Jo. Tak, skválně, tak kde jste je našli? Víme jméno. Koho? Tak kdo je našel? Martin, jo? Kde viděl? Kuba? Já jsem viděl Niky a šel jsem z augustiniánské zahradě a koukal jsem. No jo, fakt to je vidět, ty jo. Jsi nade mnou. Jo, to je dobrá. To bys měla nechat vytetovat. Tak. Tam až to Barvy zanesený přesně, že detailují každá větev tam je. Takže co líbí se vám? Jo. Ale já mám už taky lektory. Dám si. To už je záskovat. Tak anorektik. No, jako celkem je, ale... Je tam dám takové oranžové do toho, jo? Jo. To je na tvoje robu, jo?
pořádně, celý plíce do toho dej. Hezky. No, hezky. Dobrý. Počkej, na to dej. Ne, na mě to nemá mířit. A je tam napsáno, kolikrát se máte trefit do terče z... (57, 58, 59, 60. Super. Ty body, Mauricius. Tam jedeme se žlutejma. NBABO zemí za 3 body. Modří. Pojďte žlutý. No, Tata Hity, kam pojedete? Na Ekvatorial, jo. Ekvatorial, kolik máte? Super. 45, 46. To taky za chvíle. Třetí, počkejte, ten to je zelená nebo černá? Tady máme... Zelená, takže jste tam druzí. A vy já vám dám body. Tamto. Tak a kam teďka? Tam